tady je Radžniš. Já vás srdečně zdravím. Zdravím tady členy úrovně Siderický kompas a výše. Je to jeden den, co jsem uploadoval videa Siderických kompasů. A to důvod, proč točím tohleto video, je velmi prostý. Protože jsem teď sednul k počítači a kouknul jsem se do členské sekce, zjistil jsem, že to pár lidí vidělo a zaregistroval jsem někoho, nevím, kdo to je, nemůžu vědět, je to jedno, a někoho, kdo dal jakoby videům dislikey. Za normálních okolností, kdybych to měl jakoby veřejný, tak to neřeším. Ale tady jsme v pozici, vy jste platící zákazníci a já tvořím obsah a já potřebuji zjistit, co se stalo. A mohl bych si na to tady tahat kartičky a mohl bych předstírat, že se nic nestalo, mohl bych. Ale protože jsem v energii bolavého srdce, tak mám spíš takový tendence jako se urážet. Což o to. Jsme lidi, ne? Ale já v tomhle tom potom zvažuji o variantách. No, tak už asi nemám točit videa. No, tak já jsem si říkal, že vlastně mám tady ten kanál úplně zakončit. Je zajímavý, co u mě jakoby způsobí jeden dislike v tuhle tu chvíli. Jo, ale to neříkám z toho důvodu, jenom vysvětluji okolnosti, proč se ptám. Protože nechci být vztahovačný, nechci být ublížený. A nechci být v pozici jako nějakého útěku, co se prostě tomu jakoby postavit čelem. Takže, ať si kdo si z těch několika mých členů platících, zajímalo by mě, co byl ten důvod, proč se u několika videí objevil jako dislike. Pokud je to tím, že jsem nedělal výklad takový, jaký znáte, jakože se díváte do karet, tak s tím nic neudělám. Pokud je to tím, že ti vadí můj ostrov vtip, tak s tím nic neudělám. Ale přijde mi zajímavý, že se tam ten dislike objevil jako víckrát, u víc videí. A to může být ještě něco jiného, něco, co já nevidím. A mě by zajímalo, co to je. Jestli, já nevím, jsem šlápnul na kuří oko, nebo jsem byl moc veselý v téhle době, nebo co je ten důvod. A pak by mě zajímala ještě jedna věc, a to jestli to pro tebe znamená, že jako končíš přeplatným v členské sekci, protože samozřejmě to jde udělat, protože ten krok jsem nezaznamenal. Jo, já jsem nezaznamenal úbytek členů, takže ani downgrade. Jo, u jednoho člověka přišel downgrade, ale ten byl předtím. Jo, a mě by jenom zajímalo, proč, když jsi člen a něco se ti nelíbí, nebo ti něco naštvalo, proč jsi zůstal? Jakože dával by mi logiku, kdybys odešel. Pak bych byl možná v klidu, ve smyslu, že jako tak nakoupil, zjistil, že to není pro něj a odešel. Ale tady to je jakože nakoupil, zjistil, že se mu to nelíbil a zůstal. To je divný. Jako co z toho mám pro sebe vyvodit? Takže to je důvod, proč se jako ptám. Tak, a teď můžu vzít karty a jednou se zeptat, co s tím jako můžeme spolu udělat, protože nejde o to, že já tady někoho jako zmoralizuju. To nechci. A nejde o to, abych byl já zmoralizovaný někým. Spíš mi jde o to dohodnout se, jako co by šlo udělat jinak. Vychází karta 6 disků. Tak já nevím. Co si z toho mám jako vzít?
Jakože můj plán není jako tady být jako nějaký šejdíř, jako který okrádá lidi o peníze, nebo který se sedí na hrnci s penězma, jako v tuhle chvíli, jenom pro představu, mám 36 členských odběratelů, což vytváří částku něco mezi 3 a 4 tisíci, jo, protože jsou rozvrstvený v různých úrovních. A jsou to peníze, jsou to slušní peníze, ale víc nemám. Jo, že vlastně jako to není, že bych se těch 3 nebo 4 tisíců nemohl vzdát, protože mám i jinou teď práci, jo, třeba pracuji na věštecký lince. A konec konců já jsem jako svoje podnikání uzavřel, takže vlastně mi tady nejde jako o to jako vydělávat peníze. Abych asi teda dělal něco jiného na YouTube, nebo já nevím. Jo, že vlastně někdy mám pocit, že si někdo pořád myslí, a to je moje domněnka, ale jo, že jako tak si nahrabal a teď si tady vytáhne kartu a čte jí z knížky. Ale tak když mi to tak přišlo, jo. A já nechci, aby to bylo jako, že se tady obhajuju, jo. Jenom se snažím vyjasnit jako nějaký spor, který tu vzniknul. A tiše. Protože si myslím, že to je důležitý. Protože si myslím, že to je důležitý. Co ještě tady koukám na tu kartu? Je, že rozuměj mi. Jako za ty roky, nebo let, chtěl jsem říct léta, za ty léta, co jsem na YouTube, už mi toho lidi řekli tolik, jakože a máš kroužek v nose, a jsi vousatej, a jsi moc tlustý, jsi moc hubený, jsi moc chlupatý. To byly všechny důvody, proč dělám něco blbě na YouTube. Jako a dozvěděl jsem se, že neumím vykládat karty, že jsem podvodník, jsem šarlatán. Tak jo, jsem se dozvěděl. Ale bylo to jako od lidí, kteří byli jako třeba co byli náhodní chodci třeba. A nebo nespokojený klient, jo, který nedostal u mě to, co čekal. Taky takový mám. A já s tím nic neudělám. Co můžu udělat s nespokojeným klientem? Nespokojený klient je taky klient. Akorát je nespokojený. Jsem taky někdy nespokojený. Čekám, co mi přijde. Jako mrzí mě to. Kdyby mě to nemrzelo, tak o tom nemluvím a nevytahuji to na světlo. A nechci, aby mě to mrzelo dlouho. Takže nechávám otevřené komentáře. Otevřel jsem je i u jednotlivých videí, co se týká té členské sekce Přidavických kompasů. Budu rád za vaši zpětnou vazbu. A teď nemyslím jednoho, ale vás všech. Vy jste platící zákazníci. Tak co říkáte na poslední Přidavický kompas? Bylo to těžké pro to ego jakoby přijmout to, že něco čtu? Nebo jak to vidíte? A stálo by za to zrušit tuhle úroveň, siderický kompas? Mám nechat jenom. Tam je podmínka, že musím mít snad 3 úrovně, jo, na YouTube. Takže bych nechal, já nevím, úroveň všechen obsah, všechen věštecký obsah a jednu, která by zahrnovala ten zbytek, no, nevím. Co myslíte? Mě tam jako vadí ten fakt, že jeden takovej dislike pro mě znamená i úvahu o tom, jestli, že to jako pak odskáčou všichni. A to mě taky mrzí, protože to pak skoro vypadá, že jako nálada jednoho člověka, a já jsem o tom hovořil v nějakém z
kartopáru, že nálada jednoho člověka pak ovlivní vlastně jakoby všechno. A jo, a já jsem taky jako citlivý v téhle době na slovíčko. Jo, že jsem jako vyšponovaný nervama kamsi. Jo, jsem. Napadlo mě taky to, že někomu může vadit, že jako nejsem duchovní teď. Že nejsem v té energii nějakého velkého nadhledu. Takový té televizní vyblízkanosti, když to takhle řeknu. Prostě teď jsem jako sám za sebe tady. Bez toho, aniž bych musel něco dokazovat někomu. No nevím, no. Taky jsem třeba uvažoval, že zakončím YouTube kanál a půjdu na Vimeo, jako. Ale když jsem zkoumal Vimeo, tak jako nic moc, se mi to nepozdává. Nebo myslíte, že by bylo lepší úplně zavřít tenhle YouTube kanál? Jako to necítím, jako, protože i když všechny barvy života tak, jak byly, už nefungují, tak stále jakoby, si chci zajistit příjem ve smyslu, když o mě někdo neví, tak karty vykládat nebudu. Jo? A já přece jenom ještě jako vykládat karty chci, ale ne tak jako dřív. A proto třeba na mých webových stránkách je teď jenom obsáhlý výklad na jednu otázku. Chci prostě otázku. A nechci být svazovaný tím, jakou formu jsem komu přislíbil. A to je, myslím, asi ten nejzásadnější jako problém. To si myslím, že je ten problém. Že někomu vadí, že se nedržím nějaký formy, kterou jsem dřív dodržoval. A mě teď prostě formy jako svazujou v těch výkladech. Podle mě mi brzdí jako tok intuice a inspirace. Jo, a to si myslím, že může prostě někomu vadit. Protože když si vzpomenu sám na sebe jako na diváka, tak mě to taky vadívalo. Jo, že ty jo, tak jsem čekal, že tahle věštkyně bude vykládat zase to. A zase si přišla s něčím a to se mnou nerezonuje. Jako takhle jsem to měl, ale pak jsem si to jako uvědomil a vystoupil jsem z toho. Jo, proč by měl někdo naplňovat moje očekávání? Proč by někdo měl tvořit podle mýho jako očekávání? No, ale říkám, no, třeba vás naštvalo něco úplně jiného. A jen, třeba to, že jsem se zrovna nalíčil. Že jsem byl bledej jak šiška máku a měl jsem posekanou hlavu, a už mi to zmizelo. No, tak já nevím, co zrovna. To si můžu fakt jenom domnívat. Takže, milí členové, napište mi to do komentáře. A můžete mi napsat všichni, co si o tom myslíte, nebo jak to vidíte. Jo? Takže jaký byly otázky? Otázka byla, jestli pokračovat dál, jestli změnit úrovně sekcí, nebo co? Napište mi. Počkám na odpověď a pak třeba zase něco natočím. Tak zatím. Děkuju za vyslechnutí.